Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem Lukáš a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát se spolu podíváme na hru Splinter Cell Conviction, inspirovanou podle románu Toma Clancise. A samozřejmě už jsem to zkoušel nahrávat, hrál jsem to, takže se podíváme na první misi a dáme si realistik, proč ne? Proč sakra ne, po případě budeme hodně umírat. Tak já teď sklapnu, ať vás neruším a vy si to můžete vychutnat. Just do what you have to do. I always do, Sam. I always do. The thing you have to understand is this. The Sam Fisher you knew is dead. America killed him, asked him to make one sacrifice too many, cross one line too far. A drunk driver killed him, some anonymous asshole who ran down his daughter and vanished. She was the one thing in his life that humanized him. And his agency killed him. It set him up, turned him loose, and told him to pull the trigger on his best friend in a dirty New York City basement. Irving Lambert died by Sam's hand that day. And so did Sam. So he left. Left third echelon, left the life he knew, left America and Mom and apple pie, left it all behind. He hopped off the grid and went walkabout, looking for a reason to go on living. Eventually he found it. He caught a whisper in the wind that maybe his daughter's death hadn't been an accident. He heard a name. And he found somewhere to go looking. A city called Valletta. It's in Malta. Tak jo. Jak jsme mohli vidět, to byl výslech nějakého bose, s kterým se určitě setkáme, na kterého dojde. A co se stalo? Tak vlastně Sam Fisher, za kterého hrajeme, přišel o svoji dceru při autonehodě, nebo spíše když ji zabil ožralý řidič. A na začátku jsme mohli vidět, jak nás za 74 hodin pěkná slečna zastřelí. A to je asi tak zatím vše. Teď bude loading screen, tak doufám, že nebude moc dlouho trvat. Dále hru jsem koupil na Steamu. Byla ve výprodeji za 10, ne, kecám, za 2 eura, takže úplně super cena, za 2,50 konkrétně. To jsou zhruba přepočtu nějaká 100, myslím, že to je. Nebo ještě míň, 50 korun. No, nějak tak to vychází. Něco kolem 75 nebo tak to vyšlo, takže jo, úplně super cena. A hra je z roku 2010, myslím. Takže není ani tak stará. Brzy vyjde její pokračování, tak doufám, že to můj počítač rozhejbe a mohli bychom se jí na něj podívat. Tak a teď už doufám, že se to načte. Načítej se, honem. Nemůžu tu většině u toho stvrdnout. Nepotřebuju pomoct, ne. Tak ještě co k tomu říct. Jak jsem říkal, je to podle románu Toma Clancise, který se zaměřuje na romány z přítomnosti a blízké budoucnosti a na válečné konflikty v tady k té době, takže a na případné hrozby nebo potenciální konflikty. Teď jsem viděl nějakou jeho novou knížku, si nevzpomínám na název a myslím, že byla o vojácích bojujících na Blízkém východě. Takže většinou píše k tématu a k tomu, co se ve světě děje a vymýšlí si právě takové fiktivní události. Tyjo, já to možná na chvíli pauznu, než se to načte, ať to zbytečně to neprotahujem. Tak samozřejmě hned po tom, co jsem to vypl, tak se to
načetl, jako obvykle, no ale to je jedno. A už konečně půjdeme hrát. Nevím, proč se to občas buguje, ty čáry. Ono je to do jisté míry způsobeno tím, že je to pouhá konverze z konzolí na PC, takže to blbne prostě. Who is this? How'd you find me? Give me a little credit, Sam. Don't tell me you don't recognize my voice even after all this time. Grim, what do you want? To save your life. We can go from there. A team of armed men just entered the marketplace looking for you. They're closing in on your position. Unless you do exactly what I say, this will be a very short conversation. I'm not doing a damn thing until you tell me how you found me. We're third echelon. We've got an eye on everyone. Look up. You'll see it. I see it. Then I can take it back up to safe altitude, and you can get moving. You still haven't told me how you found me. Move. You've got multiple hostiles inbound on your position, and from where you're at, you're a sitting duck. Now get to that group of stalls in the market. There's a lot of cover for you there. Just like the old days, huh, Grim? Just like the old days, Sam. Are you carrying? Yeah, but I'd rather not risk a firefight when there are civilians around. That's very noble of you. But right now what matters to me is getting you out of there in one piece. So get to that group of booths right now or I can't help you, Sam. Tak, Grim nám, taková hodná paní po telefonu nám vylíčila situaci, že po nás někdo jde. Good. Now let's get you a little closer to those targets in the light over there. Go cover to cover until you reach the luggage stand. I'm there. Hang on. I'm tapping into the city's power grid. That'll let me overload the transformers near you and blow out those lights. Tak, ona pro nás odpálí transformer, ten vyhodí světla, protože se přetíží. A my se podíváme do minulosti. To je Fishak, co? Fisher za mlada. Taky borec. Hey there, kiddo. What's wrong? I don't like the dark. It's scary. Turn on the light for me, please. Come on, sweetie. There's nothing to be afraid of in the dark. Sometimes darkness is a good thing. Like when you want to go to sleep. I could go to sleep with the light on. When it's light, you can't see into a place that's dark. But when it's dark, you can see what's around you much better. Really? Really. So if there's monsters or bad people around, you can see them. And if you're in the dark, they can't see you. I can't see you either. Can you please turn the light back on? Okay. Then how about this? There's one really cool thing I didn't show you yet. There is? Show me. Okay, here it is. When you're in the dark and your eyes get used to it, you can see all sorts of things around you really well. And then you can do stuff with them. Like what? Now take a look at your mobile. You can see it really well, right? If there were monsters standing underneath it, because I can see it, maybe I could make it fall on them and they'd go away. And it would fall on their heads and they wouldn't be bad anymore? That's my girl. Teddy, what was that? Daddy needs you to stay in bed now, okay? He's gonna shut the door and he'll be back real soon, all right? Okay, Daddy, I love you. Stay in bed. There you go, Sam. Nice and dark, just the way you like it. Tak jo, to bychom měli. Jste mohli vidět vzpomínky. Vzpomínky Sama. You picked it, asshole. You said we'd get a couple of thou easy. I heard there was metals and shit we could fence in here. The lady that lives here is hot. Maybe we could wait for her to come home. Take it out and trade. Now you're talking. Tak teď si označíme. To nám ukazuje takovou zvláštní schopnost Sama Fishera, když někoho zmlatí na blízko nebo dostane, tak se mu nabijou body a může zabít
2 nebo více cílů, záleží na typu zbraně a na levelu této schopnosti. Vlastně on pozastaví čas a pak stačí zmačknout jenom Ečko a ono se to udělá samo. Je to taková pomůcka, jako zůstat ve stealthu. A aby to zlepšilo. Aby to zlepšilo hratelnost ve stealthu, stealth akci. Celý Splinter Cell je vlastně na tom založený. Neřuj, ženská. They brought in some reinforcements and the man calling the shots is with them. Get a hold of him. I'll ID him and you can figure out what questions to ask. Coben? Oh man, why we gotta keep working for this guy? Tak teď si to ukážeme po druhé. Double headshot bez toho, aniž by stihli cokoliv udělat. I've got an ID on the leader, Sam. His name is Dimitri Gramkos, a local street level boss. He hires himself and his gang out on a regular basis. Who's he working for now? Why don't you ask him? I think I will. Tak jo, dostali jsme informaci o tom, kdo po nás jde. A samozřejmě pracuje pro naši bývalou agenturu, která z nějakých nepochopitelných důvodů se nás pokusila kdysi zbavit. Tak. Samozřejmě tady k té mise jdou udělat spousty způsoby. A jak vidíte, ten nám tu naběhl typek a tím pádem nám dovolil použít tady tu speciální schopnost. Hodně. Tak, tady ten začne utíkat. Kurňa, to byl výkop. Taká rána. No more playing around. Who sent you? Fuck you! Okay, enough. You want to know who sent me? It's Coben. Andre Coben. Runs drugs, guns, anything people want, he gets it for them. Not good enough. Why does Coben want me dead? Jinak tady to je forma výslechu a my si ho můžeme přetáhnout a prakticky tam, kam ho to, tak můžeme používat právě okolní věci k jeho, řekněme, výslechu. Samozřejmě je to kruté, docela bolestivé. Spoustu věcí tím rozbijem. You should refund his money. Where do I find him? You don't understand. Oh. Tak, na tady to jsem přešel až teď, to jsem do teďka nevěděl, že tu někdo sedí. It's his place now. Guards out front and on the sides. Don't tell him I told you. Oh, I'm not gonna tell him a damn thing. Tak jo. Uškrtili jsme ho. A tady to je ten zlosin, který zabil Samovou dceru. O to se postaráme, ale to až v příštím díle. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte zanechat like, popřípadě odběr. Samozřejmě jsme rádi za jakoukoliv konstruktivní kritiku. Takže pokud máte nápad na nějaké vylepšení nebo něco důležitého, tak neváhejte napsat. A já se těším na vás u dalšího videa. Jak z Ghost Recon, bože můj, co to plácám. Právě s, bože, Splinter Cell, anebo z Battlefield 3, kde se podíváme ještě na pár misí.
Tak jo. Tak zatím čau.